Ciao, that's Darren Crocodile Stimulator. Poč pri levej plav. Chodí. Jdi, utíkej. No. Výborně. Teď to má ožitého tumí. To je divný. Tak, tu dám na 3 rány. Kde jsou nějaký zvířata? Proto ty antilopy tak blbý. No, kdyby mě to zajímalo. Tam tím směrem chybil slon. Vím, že tě chcí, ale tak ho zkusíme. A najednou jsme se tady objel. No ne, ten je těžkej moc. Vraždí ale. Teď se ta strašná hra. Tak. Ten čítech jde nejlepší. Teda gepard. Tady co?
zase. Jo, více. Tady jsou více. Nice to meet you.